Ještě před 2 lety hrozilo, že jihlavská Karkulka skončí ve šrotu. Nakonec se jí ale podařilo zachránit a v srpnu 2024 se vrátila zpět domů do Jihlavy. Tím ale celý příběh začal. Uspořádali jsme projekt na startovači s jediným cílem – vybrat část financí na Karkulčin červený kabátek. Díky obrovské podpoře fanoušků, městské dopravy, přátel a kolegů se to podařilo a mohli jsme začít připravovat opravu. Na podzim se Karkulka zúčastnila 2 akcí pro veřejnost a těšila se obrovskému zájmu. Na jaře 2025 její příběh pokračoval dál. V květnu se představila návštěvníkům na dnu otevřených dveří pardubického dopravního podniku a následně odjela do Chrudimi, kde konečně začala plánovaná oprava. Bohužel se ale ukázalo, že technický stav Karkulky je výrazně horší, než jsme původně očekávali. A to i přesto, že v roce 2016 prošla celkovou opravou. Tady je zbytek tohoto jaku. To jsou vlastně tyhle ty spodní nosníky, které takhle schyly. Tohle je původní stav. Je potřeba to nahradit novým materiálem. Tyhle ty části nový, to jsou takhle z tabule plechu, takhle se to předrýsuje, vyřízne a pak se to vlastně nahradí ty schnilé části. Po letech provozu v Brně a zejména kvůli špatné antikorozní ochraně je rozsah poškození mnohem větší, než se na první pohled zdálo. Přesto se nechceme vzdát, ani opravu uspěchat, a proto vás prosíme o pomoc ještě jednou. Přispějte nám prosím a pojďme společně dopsat příběh Karkulky, posledního jihlavského trolejbusu Škoda 21 TR.